Holborn Group vám od přípravy po realizaci na klíče zajistí rekonstrukci exteriéru panelového domu, rekonstrukci a zateplení střechy, zateplení fasád, výměnu oken, rekonstrukci loďí a vstupů do objektu. Vy nám sdělíte svoji rámcovou představu, my předložíme cenovou nabídku a harmonogram. Najdete nás na hyperlink www.holborn.cz nebo zavolejte na 724 282 272 nebo pište na hyperlink holborn@holborn.cz. Holborn Group, to je rychlost a kvalita za příznivou cenu.